Obecně se doporučuje upínat obrobky do svěráku tak, aby přesahovaly jen o několik centimetrů. Pokud obrobek přesahuje příliš, může to vést k vibracím, které v nejhorším případě mohou poškodit nástroj, ale obecně vedou ke zhoršení výsledku práce a ke zkrácení životnosti. Zde provedeme 10 řezů do 16 mm konstrukční oceli správně upnuté. Poslední střihy ukážeme v časozběrném záběru. Pro lepší srovnatelnost použijeme nový řezný kotouč. Nyní upneme obrobek do svěráku s dvojnásobným přesahom. První řez a ve zpomaleném záběru vidíme, jak silně vibruje obrobek, což výrazně stěžuje pohyb řezného kotouče ocelí. I při dalších řezech dochází k vibracím obrobku. To nejenže narušuje plynulost řezu, ale také snižuje životnost řezného kotouče. Navíc jsou díky vibracím řezné operace velmi nepříjemné. Na konci má první řezní kotouč průměr 118,6 mm. A řezní kotouč, kterým jsme opracovali nesprávně upnutý obrobek, má pouze 107,8 mm. První řezní kotouč ztratil při testu pouze necelých 10% svého objemu, zatímco nesprávně upnutý obrobek ztratil více než 25% objemu. Děkujeme za lajkování a sdílení. Přihlaste se k odběru našeho kanálu, aby vám neunikla žádná další videa.